Milé děti, já vás zase po týdnu zdravím, tentokrát ne z koupelny, ale z našeho obýváku. A minulý týden jsme si povídali o hlemýštích, tento týden mám pro vás připravený zase příběh o zvířátku a to zvířátko se hodně pojí k týdnu, který nám teď začíná. Možná už máte nějaké tipy, brzo se dozvíte, o kom to je, jenom ještě chvilku strpení. Příběh začíná. Na večer šestého dne stvoření vyzval Bůh všechna zvířata, aby se společně shromáždila. Zvířata tedy bez meškání přistoupila před svého stvořitele. Plázy, ptáci, mořští tvorové i pozemští tvorové. Každé živé stvoření se radovalo z přítomnosti a lásky svého stvořitele. Jenom ovečka. Přicházíc k božímu trůnu, smutně zůstala stát opodál. Co pak ti schází? Zeptal se Bůh. Proč se neraduješ jako všichni ostatní? Jak bych se mohla radovat? Posteskla si ovečka. Vždyť si mě stvořil úplně bezbranou. Jak potom můžu chránit svůj život? Hospodin se tedy zeptal. Přála by si smohutné drápy medvěda? Ovečka zavrtěla hlavou. Tak třeba ostré zuby, jako má lev? Ne, odpověděla ovečka. Chtěla bych takové zbraně, které by mě ochránily, ale zároveň nikomu neublížily. Stvořitel se zamyslel a řekl. Vidím, že chceš žít v míru a lásce, proto tvou prosbu vyslyším. Dám ti něco, co ti ochrání ode všeho zlého. A obdařil ovečku trpělivostí, pokorou a oddaností. Ovečka poděkovala a tiše špitla. Omlouvám se za svou troufalost, ale myslím, že to nebude stačit. Bůh se usmál. Protože jsi nežádala drápy medvěda ani zuby lva, já sám se stanu tvým pastýřem a ochráncem. To už se blíží konec našeho příběhu. Ovečka chtěla někoho, kdo by jí chránil. Nechtěla drápy, nechtěla sílu, nechtěla svaly. Chtěla mocného ochránce. A Bůh to věděl. A tak sám se jejím ochráncem stal. I my jsme takové bezbranné ovečky. Možná to vnímáme obzvlášť v dnešní době, kdy pořád trvá to, že máme být zavření doma, máme nosit roušky, mít si ruce, máme se chránit. A jenom sledujeme zprávy a vidíme, že jsme na celou situaci tak trošku krátci. Ale jak i se v Bibli píše v Janově evangeliu v 10. kapitole a 11. verši, já jsem dobrý pastýř, říká o sobě Ježíš. Dobrý pastýř položí svůj život za svoje ovce. Milé děti i vy dospělí, kteří se teď díváte, mějte tento týden, který vrcholí obětí a zmrtvých vstáním našeho Pána Ježíše Krista, mějte na paměti, že ať se děje cokoliv, máme nejmocnějšího ochránce a nejlepšího pastýře, jakého si můžeme přát, a tím je Pán Ježíš. Mějte se moc hezky. Krásné Velikonoce.